zdravím, toto video má název LOL, jelikož se snažím přirozeně dokázat, jak lidi, kteří tady hrajou, jsou opravdu zákeřní. A tak teď nebyl to blbej, ale to je jedno. Takže já na tý pokus, za jak dlouho dostanu headshot, ano. Brokovnicí, to jsem opravdu nečekal. Tak uděláme pokus číslo 2, kde dostanu headshot tentokrát. Sakra, kolbe, bez okončí, to teď není hodně. Ano, to nevadí. Takže teď nyní se vystavím sem a budu lákat na své pozornost schválně, tak brzo dostanu headshot. Zatím nic. Stále nic, nic se neděje. I'm here. Come on. Kill me. Please. Ještě oni nemají zájem mě zastřelit. Tam mají někdo kalí. Hele, vůbec, jako já. Bang, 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 bang. Teď já mu dám headshot a on se na mě ještě směje. Tak to je fakt trapa. Trf mě. No, pořádně. Víc. Vyklejc. Jo, jste ten mistr. To je fakan. Sakra, chápete to? Já se neustále snažím vystavit všem možným rizikům. A přesto mě utmí nějaký chlapek s blokárnou. Jak na tom skóre 2-3? Jo, můžem dopnout dál. Chci body, chci body, ne, kámo, bam. Mám tě, goča. Ne, hajzo. Ty, no to si dělá srandu, ne, to je vrchol tady to. Tak to je fakt fakan. Já se opakuju. Trefně, kámo, bum. O, já ho složil, nečekal jsem to. Dostal jsem hnedku. Tak teď jsem se úplně lekl. Jsem měl v plánu se nechat zabít a tak toto video má název LOL, takže to posloužilo dobrému účelu. Počkej, vím, bang! Aha, dostal jsem ho. A jak se bude, dejte mi body. Bohu, jsi za mnou. Teď se někdo přijde. Má jsi si mě všinu nebo ne? Halo. Slyším mě. Ano, to obsazujeme my, takže ty mě někam musí pojít. Tamhle je ten smrt, nade mnou. Banzai! Oho, what the fuck? Je, já jsem vulgární, ale mám to, paráda. Takže... Na Alfinu bych mohl poslat nálet, jo, bez dva, banky. No, teď si to nevypadí, už to v rámě nejsou. Měli židi. Bude končit kolo, dáme šestku. Mě pak jsou smrtácí. Kluci naši židovští. Co to je? No to je failer, to je failer, to je failer. To si dělá srandu, ne? Co to? Ježiši, to jsou lagy. Tímto se s vámi loučím a u dalšího videa opět naslyšenou.